Zabýváme se výzkumem struktury a funkce tyalkoidních membrán chloroplastů, ale také se věnujeme studiu procesů, které probíhají v rostlinách během stresu. Sledujeme především vliv intenzity a spektrálního složení dopadající sluneční radiace a teploty a také dalších faktorů, které se v poslední době v našem podnebí výrazně mění. Naše výsledky přispívají pochopení procesu aklimace a adaptace vyšších rostlin na probíhající klimatickou změnu a mohou být také využity k získání odolnějších a zdravějších zemědělských plodin.